Takže dneska si ukážeme správné držení těla. Smyslem správného držení těla je rozložení naší váhy rovnoměrně na celé pohybové ústrojí. Ve chvíli, kdy to tak není, tak na jedné části naše pohybové ústrojí přetěžujeme a tam nám vznikají problémy. Nejčastěji to bývá bolesti zad a různé zdravotní problémy. Takže my si dnes ukážeme, jak správně stát a jak správně držet tělo. Jdeme na to. Je to jednoduché. Teoreticky je to jednoduché. Postoj si dáme na šířku ramen, špičky mírně dové, lehce ven a lehoučce si pokrčíme kolena. První věc. Tohle, když máme, podíváme se na boky. Boky směřují rovně a měli bychom mít podsazenou pánev. Podsazená pánev tu udělám tím způsobem, že zpevním břicho a zpevním půlky. Ve chvíli, kdy toto udělám, tak si všimněte, jak se mi tady ten pásek zvedne. To znamená, že když jsem volně, tak mě to nutí vystrkovat pánev ven a vystrkuju zadek. Tím se extrémně prohýbám tady v bedrech a pak mě bolí. Přetěžuju svoje pohybové ústrojí v tomto místě. Takže rozkročené nohy, lehce pokrčené, zpevněn zadek a zpevněn břicho. Pokud tohleto mám, jdu výš a podívám se na ramena. Ramena by měly být zasazená dolů, ne zvedla, zasazená dolů a tlačím je dozadu. Lopatky k sobě. Jednoduchý. A poslední věc je, že nemám předkloněnou hlavu, bradu zatlačím a spodek brady mám vodorovně se zemí. Pokud se na to podíváme z boku, tak lehce pokrčené nohy, zpevněný zadek, zpevněný břicho, ramena dolů a dozadu. Pozor, lidi to potom nutí se takto prohýbat v zádech dozadu. To v žádném případě. Tady to mám zpevněný, tady to mám zpevněný. To mě drží, abych se neprohnul a dám ramena dolů a dozadu. A bradu vodorovně se zemí a zatlačím a mám ji takhle rovně. Teď mám správné držení těla. To je první část. Druhá část je, aby vaše hmotnost byla rozložena stejným dílem, jak na pravou stranu, tak na levou stranu. Znamená, stojím rovně, to už nebudu opakovat, a teď si můžete vyzkoušet se malinko naklonit na pravou nohu. A snažit se to vnímat, jestli cítíte větší tlak na levé noze, na pravé noze. Můžete si to vyzkoušet i tak a je to docela zajímavé cvičení, když si vezmete 2 váhy a každou nohou postavíte na jednu váhu, ale nebudete na ně koukat, budete se koukat dopředu a někdo vám řekne hodnoty. Tam uvidíte, jestli stojíte, nevím, zjednoduším, budete mít 80 kg, jestli máte 40 vpravo a 40 vlevo, nebo jestli máte 45 vpravo a 35 vlevo. Takže tohle si chci trošku uvědomit a trošku si s tím pohrát. Když se postavím víc napravo, jestli to cítím, když jdu na střed, že jsem teď na středu, teď jdu trošku doleva a zase zpátky. To je pravá a levá strana. A pak si můžeme dát, ještě můžete si vyzkoušet dopředu a dozadu. Můžete cítit. Teď se předkláním, je to moc, už se mi skoro zvedají paty.
a nebo se zakláním a to je moc, už se mi skoro zvedají špičky. Smyslem je to rozložit pořád mít rozloženou tu váhu stejně. Doprava, doleva, jasný, dopředu, dozadu, taky jasný. Dopředu doporučuju mít víc procent na špičkách než na patách. To znamená 60% na špičkách, 40% na patách. V tuto chvíli zpevním zadek, zpevním břicho, lehce pokrčený nohy, zpevněný zadek, zpevněný břicho, ramena dolů dozadu a hlavu srovnám. Takto si můžu zkoušet stát. Můžu to vyzkoušet 5krát, můžu to vyzkoušet 10krát, je to jenom na vás. Teď vám ještě ukážu nácvik, který vám k tomu dost pomůže. Tak, a jenom jedna taková pomůcka, je to taková zkouška, takový nácvik. U mnoha lidí jsem si všiml, že nedokážou ve chvíli, kdy stojí, zpevnit břicho. Dělají to problémy, neví jak. Takže my se postavíme ke zdi, paty si opřu o zeď, zadek si opřu o zeď, celé tělo si opřu o zeď, hlavu taky, tím způsobem, jak jsme si říkali. Tady zde mám prohlubeň, což je jasné, některé zakřivení páteře jsou normální a vy se budete snažit tu prohlubeň co nejvíc zmenšit. Záda zde přitisknout na zeď. To by vás mělo donutit zpevnit břicho a zpevnit i zadek a nohy. Můžete se uvolnit a zase to zkusit namáčkat. Samozřejmě technicky to u většiny lidí nejde, aby se si přitiskli úplně bedra ke stěně. Ale nutí vás to posilovat, to břicho a svaly, které k tomu potřebujete. Vždycky se můžete uvolnit, myslet na to, že ramena mám dozadu a dolů, lopatky k sobě a přitáhnu břicho a snažím se zádama dotknout zdi. Takto si to můžu párkrát zopakovat za den. Pokud vás toto video zaujalo, chcete si to vyzkoušet, budu rád. Když si to budete zkoušet pravidelně, budu ještě radši. U příštího videa se budu těšit a tam si řekneme, jak má vypadat správné dýchání. Ahoj.